Ahoj, tady je Rajneesh a já vás srdečně vítám u náhodné věštby, ve které věštím na to, co řeknou karty, tedy téma výkladu dávají právě karty. Mám tady připravený tarot pana Rohlíčka, no a myslím, že se můžeme do toho směle pustit. Doufám, že se máte všichni dobře, nebo alespoň tak, jak nejlépe umíte. A možná, že právě dnešní výklad vám pomůže v tom něco zase opět vyladit v tom svém životě. A chodí mi teď, když míchám karty, vyložit na nějaké dvě možnosti. Dvě možnosti. A uvidíme, v jaké záležitosti. Takže první karta nám říká, že je potřeba vypustit svůj čakrový systém, tak jako pan Rohlíček sedí tady pod stromem Bodhi a medituje a spí tak trochu, tak vypouští svou starou energii do země, aby se ty čakry pěkně v té zemi očistily, aby je znovu vtáhnul do sebe. A je to jeho kreativní proces v tom čekání na nějakou příležitost. Takže zdá se, že budeme mít nějakou možnost volby, jakmile k nám přijde určitá příležitost. Jenže naše poháry se musí ještě doplnit tou krásnou energií toho stromu Bodhi, což je naše pomyslná meditace, což je náš klid, který v sobě můžeme nějakým způsobem nastolit během období čekání. To, když pan Rohlíček čeká, tak to neznamená, že byl úplně pasivní, protože on je vyladěný, on je otevřený těm léčivým energiím. Můžete si to představit tak, že ležíte večer v posteli. Namísto toho, abyste hořekovali na to, jak vám je zlé, nebo jak se cítíte vyčerpaní a unavení, tak vlastně začnete svou mysl otevírat tomu, že do vás vstupuje léčivá energie. A výhodou je samozřejmě pro toho, kdo má třeba zasvěcení, že si může požádat konkrétní energetický systém o pročištění čaker. A spíš než takové tlačení na pilu, jako chci vyléčit toto konkrétně, tak se otevírám jakémusi pomyslnému obecnému léčení, tedy nechávám své tělo dělat pohyby, které chce dělat, aby se uvolnilo, nechávám proudit energii tam, kam chce, aby proudila, nechám své vědomí přesouvat tam, kde cítí, že se chce otevřít. A může vás třeba překvapit, že i přesto, že řešíte nějaké složité věci, že vás vede vědomí k tomu pozorovat tok energie ve svých chodidlech, ku příkladu. A to stačí. Takže to je ten proces, ve kterém se nacházíte. A teď, jaké možnosti tedy máme? A když jsem říkal dvě možnosti, tak první možnost je vlastně toto úplně ignorovat, toto úplně dát stranou. A karta říká, že ten moment vlastně začnu přitahovat nevyhovující situace, nevyhovující okolnosti, nevyhovující lidi. A budu jako ta černá planeta, po které chodí tady pan Rohlíček se svými kamarády. Může to představovat právě mou znečištěnou energii, mou toxickou energii, na kterou svět reaguje. Takže to je ta jedna možnost. A druhá je, že si uvědomím, že jsou věci, které chci zvládnout. Uvědomím si, že je to už trošku nad moje síly. Ještě nějaký čas můžu vzdorovat, ale je nebo bylo by záhadno, abych udělal nějakou změnu. Možná to všechno pustil, tady jako ten pan Rohlíček tady.
Protože tadyhle je taková energie. Protože tadyhle je taková energie útlaku. Tak co dál k tomu máme vědět? Možná výsledek. V každém případě tadyhle v tom případě musím počítat s tím, že změna bude nevyhnutelná. A tady, že si budu ještě muset počkat na výsledky svého úsilí, které nemusí odpovídat mému očekávání. Že mohu mít větší očekávání. No, abych pravdu řekl, tady ta změna souvisí s tím panem rohlíčkem pod stromě ve smyslu, že najednou ho něco chytne a odtahne ho pryč, úplně zcela nečekaně. Chodí mi, že v obou případech je lepší nastolit tu energii, o které jsem hovořil. Protože když vás odsud něco vytrhne a může to být příležitost, tak nebudete mít dostatek energie a může vás to vlastně ochudit. A v tomto případě nebudete mít dostatek trpělivosti, nebudete mít dostatek financí, mi chodí, abyste mohli skočit po nějaké příležitosti. Možná si říkáte, že je lepší ještě se snažit vydělávat nějaké penízky, ale tím přicházíte o část své energie, tím se vzdalujete příležitosti, která přichází, protože efektivita vám prudce klesá. Takže namísto toho, abyste vyčkali v nastavení, ve kterém jste, tak dáváte energii do vydělávání, ale zisky jsou menší, než čekáte. Ty zisky vás tak trošku míjí. No, tak to není taky moc optimistický, co říkáte. A když zvolíte tuto možnost, tak a vydá ho. Máme tady eso mincí, takže je vidět, že toto je klíč k tomu vydělat, toto je klíč k tomu započít novou věc, toto je klíč k tomu získat novou práci, toto je klíč k tomu vstoupit do něčeho nového. Tedy ani tato možnost, ani ta druhá, o které jsem hovořil, není ideální. No a teď prakticky, prakticky, když to vezmu ze svých zkušeností, tak toto není moc oblíbená karta v tom duchu, že může být začátek měsíce, může být kolem 10. 15. v měsíci. Vy máte na účtě stále nulu. A říkáte si, tyjo, co udělat, abych vydělal na nějaké základní věci tenhle měsíc, abych měl na poplacení složenek, abych měl na nájem. A teď by to třeba znamenalo, musím udělat tohle, musím nabídnout tohle, tady se ještě musím otočit. Ale vlastně mi to nepřináší to, co já potřebuju. Vzrůstají nervy. A když se vyladím na sebe a na to léčení sama sebe a přijmu a otevřu se tomu, co je, tak pak mi přijde požehnání. Požehnání, pardon, které je neočekávané, jako tato neočekávaná příležitost. No, samozřejmě si dokážu představit taky ty nervy s tím spojený, ve smyslu, když jste sami. Lépe se toto nastolí, když máte partnera nebo někoho, o koho se můžete opřít, jako se pan rohlíček opírá o ten strom bodhy. A pokud jste sami, tak se musíte opřít o hlubokou víru v nebesa a v jejich žehnající sílu. V každém případě je vidět, že se to vyplatí. No tak takhle, přátelé, tak takhle.
Musím říct, že je to trošičku takové hutné v těch energiích, když to tady takhle jako čtu. Jako kdybych se snažil prošťouchnout nějaké kanálky vědění nebo vědomí, spíš takhle. Že teď nejde o to, jakým způsobem to dáte do praxe, že jsme potřebovali teď vytvořit prostor v našem energetickém systému pro to, aby se nějaké věci mohly dít. Tak to nechte pracovat a uvidíte, co vám k tomu ještě přijde. Mějte se krásně. S významnou pomocí mých trvalých patronů tvořím tento YouTube kanál s větší lehkostí a radostí a jsem rád, že tito trvalí patroni se mnou stále jdou a oceňují mou práci. Děkuju vám mnohokrát a přeji hodně štěstí.